Hradiště Úsadské hostilo český skokový pohár poprvé v roce 2017, kdy se tam konala velká cena Kolína. Letos se na stejném místě v rámci domácí parkourové extraligy závodilo podruhé a hlavní soutěž byla vypsaná jako velká cena Prahy. Bez chyb na překážkách se s oběma částmi velké ceny popasovala Alžběta Vojtková s Valachem Katerin Invest. Ani v jedné jízdě však nestihla stanovený čas a se třemi trestnými body v součtu dojela čtvrtá. Oba parkoury z dílny stavitele Jana Šímy vyhovoval Ondřejovi Pospíšilovi, který s Einfachem překonal čistě základní kolo i finále a dosáhl tak na pomyslný bronz. Vítězství na tomto kolbišti obhajoval Jan Chýle s Běloušem Cool Paradise a začal slibně, když v základní jízdě nechyboval. Čistě se mu podařilo projet i finálovým parkourem a s časem 58,43 sekundy čekal, jaké výkony předvedou poslední dva startující. Jan Štětina v sedle Verdiho S ovšem ve finále chyboval a k nule z první části si připočetl 4 trestné body. Čas dokonce stačil až na 8. příčku. Jedinou jezdkyní, která tak mohla zmařit obhajobu Jana Chýleho, byla Tereza Miková. Ta startovala jako poslední a s řepcem Control Me Car Sit předvedla skvělý výkon. Cílem projela s nulou v bezkonkurenční čase 54,64. Tereza Miková se tak poprvé v kariéře mohla radovat z vítězství ve velké ceně v rámci českého skokového poháru.